bude úplná tma potom, nebo? Tak jo. Ahoj, děcka. Já jsem Patrik Linhardt, alias Bílý Čech. Já mám takový trojblok asi 30 ohromných povídek, každá má tak zhruba 3 řádky, takže to přežijete. Tady to jde z kratších. Globální parta. Kdesi v Malaze se procházela mladá dvojice, Češka a Rus. Když tu k těm přistoupil mladičký Maďar a spustil: Do you speak English? Ne, vole. Why, patamu? Já jsem vlastně takový průřez svým životem v těch povídkách, který jsem pro vás vybral. A já jsem původně byl učitelem ekonomie a psychologie. Je to k neuvěření, ale... protože jsem inženýr ekonomie, že to každý debil může být, ale... A v Ústí nad Labem, což je takový město u nás v Sudetech, jsem učil ekonomii a mě přinutil, abych tam učil účetnictví. Já říkám, vůbec nevím, co tam jde. A mě říkali, mají tam přijď, to je praxe, vyhláším ty letáky, že jo, nebo jak se tomu říká, ty lejstra, a mi to vyplní a je to v pohodě. Takže nevím, která bije při hodině účta. Dívám se z okna, právě padá sníh. Otočen k severní terase, s ním o čisté rase účetních. A ještě jedna z Ústí. V tanku jdu do práce, v sněhu kroužím obrazce. Práce volá z Ústí, rádi mě tam pustí. Až všechny studentky půjdou do plynu, dám jim znamení, že s nimi splynu. Až všem studentům dojde gel, koupelny budou plné mrtvých těl. Taková zajímavost, mám dítě, ano. I lidé jako já mají děti. Děkuju. No a to dítě se jmenuje Albert. Ptal se mě můj syn, jestli ještě existuje neandrtálec. Existuje, odpovídám. A říká se mu rodilý Evropan. Native European, můj chlapče. On na to, že na některé slovenské stanici povídali, že ho naši genocidovali u Gibraltaru. Kluku, já na to. Určitě ho nedobili naši, ale oni. A neposlouchej už ty slovenský jojky. Ta její slovenská kreativita už nemá hranic. Nestačí jim jen bankovač, sexovač, ale i genocidovač. To ať čarou před mudlou, jestli se tohle nezastaví u slova čechovač. Češi jsou totiž takový šajby, že slovu lid dodali tak zvláštně teutonění, že už teď to česky každý Čechák musí vnímat tak, že 90% lidu drží prst na tepu doby. 90% lidu drží pěst lidu své doby. 90% lidu drží spoušť na hlavě své doby. 90% lidu skládá na mě svoji tíhu. Velká podsta plastikum. To je takový text z kapely Linhardt Remal Komplex, která se rozpadla, protože ty texty nepamatuju z paměti, prej. Takže ženy davu. Jako do hořící haldy propadám se do živa totoče. A do toho všeho ty toužíš být jako paní, jako nějaká zatracená paní Vařbuchtová. A tvé oči letošní nejsou jako v loni. Proto chodím na supeně městem a dívám se po holkách. Ale není to ono. Kterými, ptám se, kterými dveřmi a kudy si ty persony dostali na ulici. To nejsou holky. Promiňme jich medúzovité mozky. Ale co ten look? Může pozorovatel zálebně spočinout na dívce v letních, být v předloňských šatech jako ještě před pár lety ten bystrý Franz Kafka? Jsou sice bezvadné ty jejich plány, usedlé kostýmy, uundané tváře, usazené životy. Pravda, nemají to lehké. Sex je sliz a peníze prach a saze a mezi chlapy vidí samé pípany. Proč by v laktační psychóze bloudil jinými světy? Nač? Ty jsi jediná na světě. Pláč. Tak já mám poznámku dobrá vzít si kartáček na zuby. Tak
Nejlepší srelcická báseň. Jeden známý, ten chodem ze sbírky Magnesia Tequila, kterou si troufám ordovat o tuto vzácnou cenu. Moment, já to vlastně mám tady někde sebou. To někde přijít, na to přijdeme. Tak, jeden známý odvážný člověk se snělými plány vydal před několika lety sbírku básní Aleny Nádvorníkové. Knihu zapůjčil příteli, který mu ji po týdnu donesl a s rozpačitým úsměvem pravil: ty básně jsou slabý, ale všechno to stalo za to kvůli té poslední básni. To je naprostá pecka. Vrásil mě tak, že ti klidně řeknu z paměti. Nakladatel vzal knihu do ruky a řekl: to je obsah. Ale výborná herečka z Růží zahrady. To jsem dělal v pořadu Teplickým na Ležáka. To je na stojáka, že u nás to je na Ležáka. Tak, Mazavkové Američtí. Nemusí to být přímo osobní setkání pojedené ve stylu já a město. Střed subjektu a objektu ega a megacity. Dokonce nemusí být ani pozdání New Yorku skrze Woody Allena. Může být prosté setkání s televizním seriálem Kriminálka New York. Holce, která nosila adhezivní spodňáry, kdo si odpalil hlavu plamenometem. Patolog s nepříjemným zvykem bleskově si rozpojit brýle na očích a na hrudníku opět rozepnout, prohlásil, že jí to sice provedli zaživa, ale nemohla už cítit žádnou bolest, neboť se mě měla 1,3 promile. No, nevím. Tak, krvavá pláž. Venda pozoruje pláž a brouká se melodickou melodii. Náhle vypálí: hele, pájo, jen kouká z píče drát. Ty broulo venkovskej, to není drát, to jsou intimky. Opraví kámoše hrdě, nahlas šeptem i potichu pája. Ale nebyly to intimky. Jana byla černá vdova a celá pláž vyletěla do vzduchu v okamžiku, kdy nadržený pája s červenými střelemi dělal do rozkroku a potáhl za šňůrku. Já bydlím v exilu v Duchcově, jinak jsem Tepličák, takže tam jsem zjedil barák a chodím tam na takový hornickou hospodu Vyšehrad. Konečně jsme zasedli v hornické čtyřce Vyšehrad. Všichni se dali pivo nebo kafe, jen cajzlovská langerová slečna se objednala středně perlivou matonku. Vrchní vykulá oči a pak řekla: tak to si u nás nedáš, kočičko. Popřemýšlej, za chvíli se vrátím. Je podsta dívka Martina Langera. Smutný Marlboro Man. Viděl jsem v trafice v nákupním centru Olympie plakát. Po dlouhé době to byl plakát propagující značku cigaret. Rozesmátý typos ozdobený kotletami a la bankovní úředník koketuje nad stolkem politým limonádou se třemi holčinami s frizurkou. Nikdo z nich však nekouřil. Brkonce v dohledu není žádná cigareta. Možná své první pokolení, které to z hlediska celebralizace, má nejtěžší na tomto kulatém světě. Máme zde zástupné symboly, které symbolizují obrazy, které kdysi symbolizovaly to, co měl zobrazit. Pornofilm bez jediného výstřiku. Válečný film bez války. A to přeci žijeme. Nebo ne? To trochu odlehčím básní. Já si složil, moje máma si myslí, že je Keltka. Já si myslím, že jsem Ujgur. Moje žena je sudetská Němka. Tak abychom to tak dali dohromady, tak jsem napsal naší hymnu. Bemen meren iber alles in der Welt, každý je tu stejně Kelt. Já jsem před rokem a půl byl na takovým grantovým pobytu od Erste Bank, ne od státu. Teda mimochodem je Česká spořitelna, která mě neustále to, že jo, trápí nějakýma výčitkama. A napsal takový text povídek, krátkých příběhů, tak se nazval Vienna Calling. Děcka, povídka děcka. Navštívená střední škola z Hanoveru. Jdou se podívat, jak žijou umělci v rezidenci. Oznámil soused Mirko Mílke. V zápětí informaci doplnil o svou oblíbenou větu: to je stres, vůbec nevím, co mám dělat. Nic, otušil jsem. V zápětí do naší bambusové zahrádky Tranquilo
strhlo asi 30 studentů. Zoufalý Milke je pozval k sobě. Já zatím klidně vyčkával a popíjel víno s dotněž opilým anglickým kuchařem, kterým jsem se náhodou seznámil. Sám jsem byl černě kaprička. Po půl hodině třída vyšla a zamířila ke mně. A vy jste taky malíř? Můžete se podívat na vaše obrazy? Dožadovala se učitelka. Ne, jsem básník. A mám tu jen takovou knížku. Mimochodem, ta knížka dole prodej za 211 korun. A na straně 59 takový krásný obrázek, který vám teďka popíšu. Řekl jsem, jak nejskromněji jsem dovedl, a otevřel spící hrůzu na stránce s fotografií svého moudí, ze kterého dýmala cigareta. Aha, řekla učitelka a chystal se klidit pole. A teď vám řeknu něco o já umění. Ozval se náhle kuchař a začal překvapeně k grupě vykládat co si německy. Učitelka třeštěla oči, z Milkou se řinul pot a já jsem se raději sedl a třídavě se usmíval a mračil v naději, že se jaksi intuitivně trefí do emoční hladiny nezastavitelného proudu kuchařova blábolení. Místní zvyky ve Vídni. Zvláštní zvyk v některých vídeňských hospodách. Objednám si druhé pivo a první přilije zbytek starého do čerstvě natočeného piva. Ostatně tady s pivem vyvádějí neskutečné věci. Ale jaká pak obřadnost? My pivaři nejsme vinaři, ani mistři čajového obřadu. Tak teďka o té nadaci, která nás tam hezky hostila. V nadaci zřízené Erste Bank, která tak mle sponzoruje pobyt alkoholiků v rezidenci, v originále Artist in Residence, se mě ptali, zda vím něco o osudu Eriky Abrams. Před lety prý od nich chtěla podporu na vydání díla Ladislava Klímy. Odpověděl jsem, že vydávání se daří jakž takž. Takový oříček pro překladatele. Dodal jsem, že vydávání Ládi Klímy nejen pro země české, ale pro celý svět je důležitější než všichni Čapkové, Kunderové, Raždíjové a Elfridové Jelínkové dohromady. Nevěřícně na mě zírali. Tak jsem to snad neposral, abych nepokazil jakž takž dobrý obraz Čechů v Rakousku. Ale povídali, že příští měsíc, nebo tak nějak, budou hostit Jáchyma Topola a ten to zas určitě vyžehlí. To ohřívá to pivo, ne? Já pro důchodce, budu starší, tak... Relikt. V kavárně na Burgase jsem zahledl pravou secesní vídeňačku. Bylo jí kolem 4-5, měla kluhy pod očima, rozpuštěné dlouhé vlasy, vlnité a lehce nazezlé. A kouřila cigaretu ve špičce. Raději jsem se jí obloukem vyhnul, abych ten krásný stín minulosti nerozmetal ve výhni našeho bezvýznamného času. A ještě jedna poslední z Vídně. Vína Kulink, Falco Experience. Náměstí hrdinů. Odchod sovětských vojáků slaví Rakušan jako státní svátek. Ovšem po svém. Ve Sněcích z rozumu jsem četl, že Rakušané jsou Češi špatně přeloženy němčiny. A na moutě. Co to asi se svým německým sousedem s českým jménem Mirko prošel Habsburskou slavobránou, ocitli jsme se náměstí hrdinů. Všude kolem byly desítky bastovky vojáků, vojenských vrtulníků, stanů a tanků. I Al-Kaida to měla svůj vlastní stan. Větší překvapení bylo, když jsem spatřil českou vlajku, pod níž stál voják a mířil ve stěnu na Hofburg. Byl to v skutku český voják, maskovaný jako armádní Bob Marley v deštném pralese. Všichni byli vůbec ten den tak nějak militantně naladěni. V hospodě místní Vídeňák povídal, že kdybychom se netrhli, jako od nich, měli bychom moře. A dál bychom se zdavili ahoj, bez pocitu jakési absurdnosti. Poukázal se na málo známý fakt, že Rakušané taky nemají moře. Nemáme, ale společně a silama bychom se k němu probojovali, řekl Vídeňák. Tak já mám takový, teďka od mě frčí ty romány, že jo? To je takový problém, že nějak to nedostáhnu nikdy. A nabízím, vymyslel jsem tři témata, který bych mohl psát, tak schválně, který se vám bude líbit. Tak za A. Eklatantní románová freska o lásce pařížské kurtizány z steampunkového století Fifi a současné Praze žijícího ezoterika Vlastíka Plamínka. Tak za B. Syrová výpověď o světě po 11. září z pohledu pětileté němé dívenky, potomka židovské otrokyně a čarovského právníka, s
skrývající se suterénu 30-patrového domu v chodinské čtvrti města Belo Horizonte. By mohla kucnu dostat. A za C, to bych jako osobně nejradši, narratologický koncert o osudu generace, která první občanský průkaz získala až ve svobodné zemi, hlásala alternativu, odjel do Tajska a vykrvácela na barikádách z IKEA nábytku. Tak uvidíme, tady jakoby splechtíme. Tak, dobrá sebranka. Sir Walter Scott v románu Red Gauntlet píše, že hrdlořez, vzdělanec, advokát Mackenzie měl u smečky divochů z Vysočiny, zvyklých prolévat krev jako vodu, úctu jako nějaké božstvo. Tato věta mě od dětství fascinovala a nepochybně proto jsem se ji snažil naplnit. Vstoupil jsem do hospody Duchcově na Vyšehradě, kde se schází spovykaná parta sígrů. A tu jeden z nich se na mě obrátil s otázkou, řekni nám, Paťane, kdo režíroval Všichni dobří rodáci? Byl to ten chlap s těma silnýma brejlema, ale nemůžu si vzpomenout. Ještě v břích jsem pravil, počkej, to je jasný. A v tu chvíli se ze mě zvedli a řekli, to je jasný, ty jsi hlava. A ukázali na mě jako na nějaké božstvo. Se mi stalo ve Vídni, je tam se skamarádil s nějakým takovým milovníkem Čechů, který byl Němec z Wisconsinu a pozval mě na hon pod vídeňským sněžníkem. A teďka jsem, říkám, já ho nějak nehoním, že jo, nebo neumím, ale pozval jsem kámoše z Moravy, na Šoulačku jsem mu řekl, že jo. A nějaký blbec ho tam zastřelil omylem. A teďka se už rok souděj, otočilo, protože oni chtějí trofej, Rakušani, že jo. A to je pravda, to všechno je pravda. Jak? Tak ještě něco o mým synovi. Jak skvělýho má to, že jo, tatíka. Albert chodí do první třídy na ZŠ Metelková a od prvních dní chudáka jednoho šikanuje Laila, arabská holčička, jejíž tatínek působí kdesi v prokletých pustinách Saudské Arábie. Netušila ovšem ta muslimanská čupka, že Albertův tatínek, jeho šílný anděl, jsem já. Obyčejný fotr by doběhl na učitelku, rodiče, družinářku a obec na všechny. Chyba. Dal jsem Alberta v sobotu v noci do čtvrti, kde bydlí dotyčná Laila. A na dveře se jim přibyl flák vepřového. Tak takhle, chlape, řekl jsem, to řeší starý Evropani. Pokus o román, netečná moucha. Už jsem z toho celý virtuální. Ohnal jsem se kurzorem pomůže na obrazovce. Tak taková zvláštní, já když tady tolik děvčat, to se ani neměl číst, ale... No, to je jedno, to prostě, doktor Ebolí, to nejsem já. Domácí násilí se většinou odehrává za zavřenými dveřmi. Je a konečně nutné ty dveře otevřít. Četl si psycholog doktor Ebolí to, anotaci k dokumentu AU, vysílanému na ČT2. Přitom stál a na stůl s počítačem vyklepával popel z klávesnice. Díky lehkému vánku popel tančil na stole. Doktor pochopil smysl sdělení. Domácí násilí se většinou odehrává za zavřenými dveřmi. Je ale skutečně nutné ty dveře otevřít? Víte, jak se otazníkem vzdění vůbec celý smysl sdělení, že jo? To je můžu já, to je bolí to a ČT2, že jo? Tak, jaká rada vynikající pro všechny muže. Je neuvěřitelné, kolik si v eroticky vypjatých situacích zapamatuje jedinec důležitých informací. My jsme takovou intimní předehru s Lucí, a tu já mezi polipky, z čisté jasta prohlásil, víš, kdy umřel Meresiev? V roce 2002, několik dní před svými osmdesátkami, a navíc se jmenoval Marasiev. Jistě, při mlčí příležitosti mi to vytkla, ale pamatovala si to. Tak, jak pitomá a doslova deprimující jsou některá rčení. Zejména mě síří to jak na nový rok, tak po celý rok. Třeba taková novoroční svoražda. Z vás mých kámošů to udělali. Jeden, aby se do toho bál jít, nebo pak by musel po celý zbytek roku páchat další a další svoraždy. To by měl životu jako někdo, kdo si posral karmu. Ale nebojte se nic, drazí přátelé. Předloni jsem se na nový rok pekálně pohádal s přítelkyní a už za 5 dní jsem měl novou. Za kterou jsem se za celý rok vůbec ani nepohádal.
V tomto případě se spíš hodí ono čínské rčení, není špatné zbavit se zkaženého zboží. Co řekl jeden majitel hotelu, když mu přišlo na to, že zazděl manželku. Tak a teďka ještě tady v Brně frčí taky román jeden, ale já jsem napsal takový vlastní, židovské bohyně. A přečtu vám poslední teda větu toho románu. Mě zase zajímá, proč 1,5 milionu uživatelů kliklo na zprávu izraelská modelka ukázala krásné pozadí v plavkách. Když si můžete najít na www.freefoto.com/gallery-php-id=9925-46 a uvidíte Arschloch, celkem solidní baby vyšplný tak, že se vám na palcích udělají osmičky. Tak to bylo všechno, to byl konec románu. Tak a možná znáte K.H. Máchu. Karla Hinka Máchu, jsem chtěl říct. Tak, usmysleli jsme si přítelkyní manželkou a přáteli, že první týden nového roku stečeme Hlůra do Bíl, kterou neproslavil jen její slušný vzhled a fakt, že zde Mácha rozepsal svou poslední báseň, ale i to, co je skryté pod horou. Pardon. Tady debil, vole. Ty mají kreten jenom. To je patový situaci. Myslím si s tím, tady to je debil, ano. Kremlička to je, no. Typický, že jo. Ne. Já už jsem to vypnul, já totiž... No, to je, už to není zapnout. Takže jsme to brali do Bílu, že jo. Tak. Zavolená podzemní továrna třetí říše Richard III prý dosud skrývá tajné zbraně, dokonce proslulé létající talíře. Na takové místo však nemůžeme jít jako do krám pro housky. Nutno se spirituálně připravit. Zvolili jsme obtížný výstup západní cestou do odžhal hostic. Místní hospoda otvírala za vším příchodem. Před hostincem stál automobil s nastříkaným logem proslulého Alba Valeiter ode Pechemode. Uvnitř měl griotku, u dveří na toaletes byla opřená rakev s dvěma kraječkami. Slunce sklánělo na zříceniny Hagenburku, když jsme vyrazili. Na polní cestě na strodějka Radobíla, či snad členka řádu SS Genderfrauen, varovala před blátivým oranžištěm. To určitě, babo, ulevil jsem si, když z obzoru zmizela ona i její černý pes. Pak zmizel obzor. Pak vyšel měsíc. Skála se tyčela nad náma, tam pod křížem přízrak Máchův, z podzemí jako pára stoupadů v Kamlerův, vypokolena v bahně, jak se říká, fobie na plný pecky. 2 hodiny na to jsme seděli v lovosické hospodě, kde jsem vypil lahvinku tabaska, spálil si jazyk a půnebí a naskákali mi afty po celé tlamě. Poučení? Zůstat nepoučitelný. Ještě jsem myslel takovou... Uvažoval jsem, s čím bych se vytáhl na naší formě teplické kabaretu na ležáka a hlavně vyprávět vtipy pospátku. Třeba ruský vtip. A čivo skolko? Čivo 30? 30? Skolko? Kapitán atomové ponorky volal do strojovny. Tak, nejen Jarda Rudiš okupuje severní Německo, já mám krásnou povídku Tichavá ve Švarinu. Tichavá, to je slovensky těhotná. Pěkné slovo. Po pice na Žižkovej jsem složil svá perka v bytě u kamaráda, kde se nacházela ve spacáku nahá Němka ze Švarinu. Naznačovala cosi o velice obtěžkaném pupíku. Tak jsem dokupil zásadní větu. Kein Angst, ich bin profesionál. Večer jsem ji doprovodil na Holešovické nádraží. Rozloučil jsem se s ní se slovy Kind, das beste tschechische souvenir. Takový postřeh ze života hmyzu. Když někdo tesař, odpoví na otázku, co děláte, že je tesař. Když někdo pracuje v reklamní agentuře, odpoví na otázku, co děláte, že chodí do práce. Když někdo básník, odpoví na otázku, co děláte, že jeho povoláním je spouštět draka, jak pravil Jakub Deml. Mimochodem zasloužil prej nácek. Tak. Povídka. Další tip. Jak získat, takže téma osobní jakoby, ambice, získat Grammy za název kapely nejlepší. Další tip, jak získat Grammy v kategorii nejlepší název kapely,
Zákazníci zatáčce, německy Kunden in Kurve. A jsme u těch zákazníků, jež ve slangu prodejců možná označit jako Kunden, na Islandu testovali masné výrobky, zda neobsahují nějaké koniny. A ihle ukázalo se, že neobsahují vůbec žádné maso. Potom jsem se díval na zprávy, kde prohlásili, že krokodýlí maso je pro opravdové gurmety a milovník zdravé výživy obecně a že kilo toho masa stojí 6 kil. Na obrazovce se objevil mohutný řezník v růžové koskované soupravě, červoval bovijákem v ruce a křičel: ať je to gazela, srna, antilopa, klokan, žralok, krokodýl. Každý vyučený řezník ví, že řezat se musí vždycky od kosti. To bylo český právě, opravdu. Jméno řeky řeka. Pokaždé rád ocením, byť se skřípotem zubů, slova jako jsem křtěný Vltavou. Ku podivu se tak determinují pouze cajzlové, nikoli třeba lidé z Kralup. Je v tom statku závisti, neboť někdo tepličel nechřtěl ani Labe, ani Oře, ani Fratka, ani Bělá, jen sviní potok. Jin se pod městem stokami vine. Kamarád Ježíška mi však řekl, že většina Pražanů říká prostě řeka. V té chvíli moje holka vypálila, byli jsme právě na mostě Legií. Hele, Berunka! Je drndu jedna německá, o čem tu teď celou dobu mluvíme? Osopil jsem se. Pod mostem proplouval parník Berunka. Tak ještě na odlehčení, že jo, bylo tak vážné, jednu báseň. Do Chorvatska linkáčem jede holka s pankáčem. Ve větru jí vlají vlasy, kousek řízku ukousla si. Ja. Trochu milostné poezie. Já jsem totiž požal kamaráda, který ve Stuttgartu dělá zvukaře pro ty muzikály. Dal jsem mu věnec s nápisem Rote Army Fraktion vzpomínáme, Patrik Lindhardstra, Milenka Teplice s adresou, aby to tam poslal. Ale může tam teda dal ten věnec od té věznice Stuttgartský, ale nedal ho to, protože se bál. By ho nedeportovali. Je tam, se tam chystám jet, ale ještě taková krátká báseň. Já vím, že oni spolu nic neměli, ale se tak jako líbí, že taková hezká holka to byla. Takže není to ta Olinka Hapnerová, nebojte se, jako taky v pohodě, ale... Za okem rozmarín a tam hrezeda. Sojka dává znamení, ze střechy padají tašky. Občas se sype omítka. Naše Sandon Rico říká, sami nevíme, jak dlouho tu ještě budeme. Ale já jsem klidný. I když se drak na nebi stává oblakem, současně někde v dálce, se stává stroj člověkem, poklad na účetním, policajt hlídačem a opuštěná dálnice zakusuje do ohor. Poklid je neklidem, trenky jsou hřmot ročkavých těl, větně svítí hlavičky tulipánů, pijeme víno s kolou, je červencová noc. Jsem tvůj bádr, ty moje Mannhofová. Tak kam, když jsem pracoval teda ještě, je strašně chytrý kolegyně. Kromě toho, že si na kol spalila prdelku a tak mě se udusila při potápení v Egyptě, si odnesla jediný výrazný zážitek. Brutus se vypila koktejlem tak, že dostala nemoc pouštních blech. Prý si tam dala moc vodky. Navrhl jsem, aby si tam vodky příště, až bude třeba na Malorce, dávala míň. Potřásla mikádem. Vidíš, to mě napadlo. A jaký byl led? Zeptal jsem se. Led jsem si tam nedala, řekla. Tak. Ne, už jsem přetáhl, nebo ještě tak dva texty, nebo jeden radši. Můj kamarád, pankáč Teplic z 80. let, má takový jakoby propady. Buď jako normální, nebo je s Ježíšem. Nebo s Indiánama. A to je jako vinovaný památce o ty chlupci, on ještě živej, ale zakladatel kapely Už jsme doma. V zahradě zdraví. Tady je Ježíš, padla hláška v komunitě letničních křesťanů. Je tady snad jiný, řekl jeden z party. Osasenstvo seděl, jako by bylo hluché. Přitom jsme tam všichni jako hovada na Ježíše dřeli. Říká se o nás, že jsme ti inťuši bez vejšky, alkáči a fetny.
které dostane i sekta, která dělá z Ježíše na franšízu. A Ježíš za náma chodil, maskovaný za manželku s hrantama a povídal, nedělej ze sebe blba, vrať se zpátky. Ale to byly hádky. Říkám tý kundě, ty nejsi Ježíš. A ona, já jsem Ježíš. Ježíš, tvá rodina s Vládikem a já si ďábel. A do toho můj guru, Ježíš je tady, tady je Ježíš. A ona, a mámí, cu? Ne, micvach, my jsme křesťani, letniční, ty krávo jedna, řval můj mistr. Ty pasdech jste s kulometem Ježíšů, řvala ta kráva. A já na to, Ježíš tě pokoří skromností. A parta řvala, skromnost, skromnost. A do toho můj mistr ječel to své, Ježíš, Ježíš. A mojstra s Vládíkem křičeli, beránku boží, který snímáš. Agnus Dei, kvě erata pekata mundi, chlupy skundy, protože Ježíš je s náma, ale v latině. Byla to voda pro mistrův meč. Ne, Ježíš mluví česky a zabije vás všecky. Děkuju. Teď následuje diskuze. To probíhalo v nějakém seriózním duchu. Ahoj Patriku, aby to probíhalo v seriózním duchu. To je výborně. Otázka. Kdo se ptá? Tady. Jo, já vidím. Jak se jako pankáčský autor bráníš komerci, aby ses nestal takovým tím komerčním pankáčským klaunem, který pracuje pro Estreich Bank nebo pro nějakou reklamu nebo pro jakýkoliv komerční zařízení, který kolem sebe vidíš? Jo, tím, že nemám výtvarný talent. To funguje. No každý punk, který má výtvarný talent, se stane komerčním punkáčem, že jo? A já prostě nemám, takže jsem normálně komerční alternativní komerce, takzvaná. Nebo komerční alternativa, jak se to dá nazvat. No, stačí, nebo... Stalo se vám, že jste nikdy měl úžasnou atmosféru, pak jste řekl něco špatného a najednou prostě všichni utichli ze svého smíchu? Jo, stalo se mi to. Jednou jsem mluvil takhle o těhotenství a ta pořadatelka byla zrovna těhotná. Já to mluvil jak jako nepěkně, jako charms a ona utichla. A pak nechtěla peníze na to vystoupení. Takže stává se to, ale jednou jsem čet v Ústí, tam byly samý intoši a ty mlčeli celou dobu. A jednou jsem čet v Brně, tam byli samý normální lidi a čet jsem o severních Čechách. No vlastně tady jsem šel, v severních Čechách. A nějaký pan se ptal z pódia, no a proč tam vůbec žijete? Že tak děsivá krajina. Říkám, no prý vám říkám celou dobu, jak je to krásná země. Ten vůbec nepochopil, pane. Ale prostě mu se zdál depresivní. Tak takový různý možnosti jsou, stačí to? Jak ne, no. Stále připravení. Patriku, jako vy jste člověk, který mi připomíná lidi, kteří už jsou po smrti. Jo? Třeba Magora, jo, Jirouse, anebo některý další. Máte nějakého, který se vám takhle zjevuje, vždycky říká, hele, děláš to dobře? Nebo si říkáš, jo, dneska to bylo tak, jak jsi to přál? No, v podstatě mám. Já totiž mám, jako vzivuje, když píšu, tak mám pod sklem svý galerie oblíbených kámošů, takže moje holka si myslela, že jsem snad teplej nebo co, protože nemám žádný baby. A mám tam třeba Johnnyho Deppa, nebo Buscemiho, že jo, nebo Keanu Reevese, nebo Huga Haase, Ladislava Klímu, Váchala, že jo. A s nějakou komunikuju o tom, co teďka zrovna dělám, a když nevím, co psát, s některým, že může stát, Grafomanovi, tak se s nějakou bavím a napíšu něco o nich. A potom jako zjistím, jaká komunikace může proběhnout. Vnitřní. Aha. Jasně, no. A akorát
No, někdy jsem mluvil s Karlem Čapkem třeba. Což je jako divné, že jo? O čem s Čapkem? To by ani nešlo, já jsem napsal o té Vídni takové obrázky, kamarád říkal, že to jsou takové skici čapkovského typu, ale tak to byla tak jediná možná shodná linie s náma. Já ještě mám bratry Čapky z Neodekadence. No. Jenom k té uniformě ještě jsem chtěl říct jednu věc, já si můžu oblíkat, a vlastně vy všichni v podstatě, jenom mimo území našeho státu. To je to jako ten normální jako dres, že jo? A když jsem byl v té Vídni, tak ta nás přišla taková ochranka. Že tam dělám vlastně hluk, tak jsem šel tady v té policii, že jo? Jakože kolego v pořádku. A tam jedině měl policie český respekt. Ochranka odešla. Tak proto jsem si teďka nasadil, že taky jako respekt v Čechách, že jo? No, tak. My hrajeme, má takový divadlo, už říká Bambule, a můj kamarád, co tam hraje, s námi je policajt. Tak mi je dal, já mám ještě spoustu těch věcí policejních. Ale nevím, odkud je vůbec. Tak to je jedno, vlastně budu udávat kolegy, že jo. Ne, už ne, protože to byla taková situace zajímavá, jak vznikl internet, že to už je dávno prostě tak. A měl jsem takový vystoupení Bambule, že když jsem byl nahej, na pódiu uváděl jsem něco a najednou to bylo na internetu a ředitel té školy si mě zavolal, že jako, že dělám ostudu všem profesorům, že jo, ať si jako vyberu si Bambuli, nebo teda učil svou kariéru. A říkám, to ty brachy, tak radši mám buřty a pivo. A dal jsem jí pověď. Vážně. Už neučím, takže. A jistil jsem 5 škol celkem, vždycky rok. Už tě znají včera, když Černý Čechá, takže už nikdy nevezmu. Ale vážně, do dneška za mnou chodí ty žáci, s nějakýma třeba problémama osobníma, jako že bych jim pomohl nebo tak. Nebo tuhle zase přišel jeden můj bývalý žák, že má milenku a že má ještě se svou vlastní ženou dítě a že by s tou milenkou měl nějak přespat. A já říkám, no to je dilema, ale jako jo, můžeš. A když odešel, tak tam nechal bundu a bundu jsem si nechal. Tak takový jsem guru svých žáků. No. Já se zeptám úplně z jiného soudku. Jaké je vaše nejoblíbenější jídlo z dětství? Tak to je samozřejmě. Je to chleba se sádlem a salámem, jako mě rád bublík ze štrlízku. A když jsem byl větší, v těch 14 letech, tak mám rád pizzu. Tak když jsem si ji poprvé udělal, normálně takhle s tím, že jo, tak jsem četl Lovecrafta u toho. Takže mám spojený film nebo knížku s nějakým jídlem. A z dětství mám prostě tady toho se štrlízkem. Takže jste čítával rád Čtyřlístek. No, v podstatě mám doma všude ty figurínky a vypadám jak nějaký infantilní idiot, ale žena se na to zvykla v podstatě, že jo. Říkám, že to je pro dítě, že to je pro Alberta. Ano, my jsme na tom vyrůstali, naše děti taky a možná naši vnuci budou také. Tak z duchovní stravy, vy jste dopisovatel tvarů. Jak se vám ten tvar žere? A jak se cítíte jako ten dopisovatel? Já se teda cítím jako čtenář fantasticky, když si vás nalistuju, teda tě, Patriku, promiň. Jo, tak to jsou docela slušný prachy tady to. Především to dělám kvůli penězům, že jo, protože pak stejně doma váží, že přinesu ty, těch 600 vždycky za měsíc. A pak jsem ještě myslel totiž tom tvaru, já to prostě mě to baví, že já jakoby forbínu, kde můžu hlásat ty svoje různý názory. Nebo bludy, nebo někoho něčem důležitým informovat. Ale je třeba zajímavé, jak třeba to lidi reagují, že někomu se to líbí, někomu ne. Třeba Jarda Typelt původně to neměl rád. A když jsem psal o nový pace, tak najednou, jako to je super, tyhle. No a jednou nějaký křesťanský, nějaký, jakoby, řekněme, myslitel mě napad, že jsem ironik a že mám takovou nějakou mluvu, jako dikci nějakých buď nácku nebo pubertáků, což je nějaký divný srovnání, ale to je jedno. A že se sněšnou svou ženu, buď jenom třeba v textu, že jsem byl, prostě někde jsem se ožral, pak jsem šel do krámu koupit si pivo a byly tam magnézie s tím medvídkem, co dělal Syrák. Tak jsem koupil si to balení, že vyhrou tu cenu magnézii s tím medvídkem, dal jsem jí to a ona se se mnou vyspal, protože byla hodná, že jo, tak jsem takový hodnej. Tak. A já mu říkám, že ty lidi ironizují, že to jsi jako nějaký darebák prostě. No.
Že vlastně ty lidi vědí, co vlastně dělám doma. A mý bývalý přítel mě to vadilo. A jak to vadí tomu tvaru, jak se vám to tam vidí? Jo, takhle, no tak tvaru to snad nevadí, protože furt ještě s tím souhlasej. Já jsem myslel, že to nepřežil kolikrát, ale přežili to, ustáli to. Dokonce mi dal ještě další rubriku, kterou jsem si myslel po stopách Indiana Jonese. Ne, s tím chodem, to je jediná melodie, kterou umím. Tak jsem myslel, že budu po stopách básníků různých jako jít, jako Indiana Jonese objevovat, jako proč to místě, kde tím žili, co jim, tam to, co jim to říkalo. Takže, ale řekněme, že ne, určitě všichni z tvaru se mnou souhlasí, že jo. Po jakých stopách ty jdete? No teďka jdu po stopách básníka Johann Gottfried Zeume. To byl jaký světoběžník, žil v Teplicích, je to, řekněme, avanturista, romantik, dobrodruh, umřel v roce 1802 a než umřel, kde krásnou větu ve svých sbírce penízky. Jediné, co člověk může dělat pro svou dobu, je tvářit se, že k ní nepatří. Tak to dělám s kremličkou, který jim možná kvůli tomu volal, ale... Dobrý večer, já bych se chtěl optat na jednu věc. Byl jste na vojně a jestli ano, co to ve vás zanechalo? No, ano, já jsem, takhle, ona byla ta civilka. Tak jsem šel na tu vojenskou zprávu, myslel jsem, že jsem mormon, domnívám, že to je nutné, aby mě tam jakoby odhlásili, a byl jsem na civilce. Z pěti mě vyhodili, to je jedna zkrachovala, to bylo takový zajímavý. Já, to byla personální unie a já jsem prostě dělal pro lidi, jsem se měl práci, jako civilkář. A to jsem to zkrachovali, pak to mě vyhodili ekologové, to je si zdá nějaký divný. A skončil jsem v Oseku v klášteru, kde jsem měl na starosti asi 40 bezdomovců. A tím jsem dělal jakoby opatrovníka. No a pak jsem tu civilku dodělal po vlastně 4 letech. To je vždycky byla přestávka, že jsem dělal další a tak dále. No a šel jsem na tu vojenskou zprávu, že jsem tak udělal osudový omyl, že bych šel na tu vojnu. Ale už mě nevzali. To já vždycky říkám, že nezažil civilku, není chlap. Nikdo? Dobrý večer, bych se rád zeptala, co rád čtete, kde čerpáte inspiraci sám pro sebe. Tak já vždycky mám na nočním stolku, což je v podstatě obývák z ložnicí dohromady, zásadní knihy na den, na ráno a na večer. A je tam fakt ten čtyřlístek, který vždycky uklidní. Pak tam mám Klímu nebo Charmse, tam vždycky po nějaký pice, že se tím vždycky jako dostanu do pohody. No a teďka zrovna čtu, co to vlastně čtu, já rád odborní knížky o literatuře. Mě to jako děsně baví, teďka zrovna čtu. Když jsem byl tuhle v hostu, tak mi dali dvě knížky o Egonu Bondym a 50. letech. A mě o životě ovlivňuje taková triáda, to banální to říkat, vlastně čtveřice. Daňa Charms, Láďa Klíma, Jakub Deml a Josef Váchal. A s tím Demlem, až to křesťanství, máme hodně společného, a s tím Klímou, taková zásadního kruciální věta obešila polí 5, tak přesně to mě funguje, že já obešel 5 holek, která vlastně, a ta pátá stala mou ženou, takže obešila polí 5, to funguje u mě taky tak, takže to jsou ty zásadní autoři u mě. A z těch současných mám radši, to bude znít divně, ale jako ne sebe, že bych jmenoval, ale řekněme Čichoně, Radka Fedricha, co mi jako nejbližší tím poetím tvorby. Jak nečtu romány. Četl jsem Hledání ztraceného času od Marcela Prousta od 1.9. roku 2000 do 12.1. roku 2006 a jsem jen z Madrid přečet celý. No, tak to já čtu. Tady toto je zřejmě poslední čtení a můj dotaz je zřejmě poslední, takže by měl zaznít. Jaký máte vztah k Moravě a myslíte si, že by Morava se měla oddělit od Čech? To je výborná otázka. Když jsem poprvé jel na Moravu, vlastně na nějaký čtení, a vlastně předtím jsem v životě na Moravě nebyl, jsem tě s chodolkností v klubu Atlantik v Ostravě a máma říkala, to jsou takový
ta, a ona jako, to neřekla jako bezlým, ale jako, že to kýlkotové a vůbec, a ona to nazvala pakostové, že jsou Moraváci. A já jsem přišel s tím Moravy úplně nadšenej, a za dalších x let a dalších x čtení a návštěv Brna a Ostravy a Bítova, a vůbec jsem si Moravu oblíbil, a jak zpívám v té naší hymně Bemen, Meren, Ibr, Ales, tak předpokládám, že Čechy a Moravy mají žít dohromady, že jo. Jako nevím, jak to bude stát sudeta, ale se možná dva strhneme, ale... ale jako Čechy a Morava určitě patří k sobě. A já nějaký moravský národ. Teďka se nedávno čet Jana Blahoslava do gramatiku českou a on tam děsně nadává na Moravce, protože on tam píše krásnou větu. Čech praví hlemešť. Když to Moravec, mrzutě slimák. To je skvělé. My máme úplně stejný vztah k svobodě a já si nenechám vytečkovat někým jen tak, že je konec. Jo? Protože poslední otázka festivalu, který my tady prostě odsedíme jenom proto, aby jsme tomu poslednímu Linhartovi mohli dát otázku, patří nám, a proto poslední otázku má tady Robert. Ahoj. Dobrý večer. Takový prototyp, co by si tady někteří posluchači přáli, když si přejí takové ty dlouhé otázky, se říká, jednou zkusím třeba takovou tu krátkou. Děcko zmuší čurat, jako, co šetří je. Já nejsem básník ticho, tak klidně se může zeptat. Jako. No já si myslím, že to je takhle asi bude. Tak dobře. Jezdíte do Horního Jiřetína? Dokud se tam ještě jezdí dá? Jezdil jsem tam. Do Horního Jiřetína oni chtějí zbůrat, abyste byli v obraze, prolomit limity těžby a těžit jako dál to uhlí v našem kraji. A my tam dělali jako bambulí, víš, jako nějaký jakoby, takový pořad, jako to šílený extempore. A nakonec tam byl takový jakoby, čtení těch místních autorů místního divadla. A já tam sedím s Fedrichem, s Radkem Fedrichem, a on stál nějak za mnou a říkal, za tohle by se soužili zbourat. Tak. Ale jako jinak Horní Řetiny mám rád, rozhodně nechci upřímně, aby ho zbourali. Že? Už jen proto, že starosta se jmenuje Václav Bůst. Ještě jenom taková drobná podotázka. A co kdyby se to Hnědý uhlí našlo pod Prahu? No, tak to však, samozřejmě. Zbourat. Bych možná nechal Žižkov, jako. Kolik let rozesmíváte lidi? Já rozesmívám? Jo, aha. No, celý svůj život v podstatě. Ale jako profesionálně. Jo, profesionálně. Tak když jsem dostal první honorář, řekněme. No to bylo právě v roce 99 na Schladěné louce v Brně. A mi dali takový šilný prach, že jsem myslel, že máš z toho učitel svým seknu. A vlastně, oni vlastně vyhodili ze školství v té době, ale normálně dali mi 2000 skoro. Tehdy, no, na cesták. No a přivez jsem se domů 200. Já to ještě se myslel taková strašná věc. No já to říkat radši nebudu. Tady jsou děti. A to nejde, já jsem totiž... Zbalil nějakou holku, takovou sympatickou, že jo, brňačku, šel jsem s ní na záchod a popřel jsem o to zrcadlo a to prasklo a rozseklo mi tenisku. No. A doma jsem tý přítelkyně bejlej říkal, že to, že jsou strašně krutý brňáci. Takže díky a dobrou noc. Děkuju.